Když jste mi řekl, pane ministře, že jsem jediný komunista, kterého jste si oblíbil. To, že jsem tvrdil? Tady je ten hajzl. Za pár hodin máme. Pokud budeme chtít. Toman. Film Ondřeje Trojana. Režiséra filmů Želary a Občanský průkaz. Tam už jsou sousedi. To. Neuvěřitelný, ale pravdivý příběh šéfa zahraniční rozvědky. Ale ty foťáky nechci. To si prodej sám. Teď je to tak. Že buď děti, anebo politika. Zdeno, pojď sem! Muže mnoha jmen, který významně ovlivnil poválečné dějiny. Problémy? Ne, všechno je dobře. Strana teď bude potřebovat peníze. Chodte za mnou. Hodně peněz. Kam je vzou? Šmelináře, kariéristy a obchodníka z osudy lidí. Několik tisíc lidí denně, to jsou velmi zajímavá čísla. If it's open borders you want, you'll have to talk to Toman. Toman can help you. Just wondering, is 500 enough? Toman, muž, který mířil příliš vysoko. Okrádal nás úplně všechny. V kinech od 4. října. Minulost je za dveřmi.